Dobrý den, vážení diváci, zdravím vás ze Startup Arény v Příbrami. Je necelý měsíc do začátku jarní části Gambrinus ligy a k mikrofonu jsme si pozvali Navrátilce z hostování v Mostu Martina Šlapáka. Martine, ahoj. Ahoj Vlasto, dobrý den. Moje první otázka by směřovala na to, jak Martin Šlapák snáší zimní přípravu. Tak asi jako každý rok příprava je těžká, velmi těžká. Ale tak zvládnout se musí, co jsem tak počítal, tak je to taková desátá moje zimní příprava. Takže vlastně nic nového pod sluncem, ale dá se to přežít. Jak jsem říkal v úvodu, teď si půl roku hostoval na severu Čech v Mostě. Jak když by se zpětně na to kouknul, jaký je podle tebe rozdíl mezi druhou ligou a první ligou v současné době? Tak za prvý určitě stadiony jsou jiný. Stadiony jsou jiný, je to taková komornější atmosféra. Ale kdybych srovnal jakoby podmínky v Příbrami a v Mostě, tak ty tam byly jakoby dost srovnatelné, protože Most má velký stadion, kde se vlastně hrála dřív liga. Je tam výborný vedení, který to k tomu všechno uspůsobuje. Chtějí se asi dostat do první ligy, takže takhle podle toho to tam vypadalo. Ale kdybych srovnal jakoby kvalitu, tak ta je v horních příčkách, je to srovnatelný s první ligou, ale od 10. místa dolů, tak ta kvalita už je nízká, podle mě teda. Když jsi se vrátil potom půl roce do Příbramy, zaznamenal jsi tady nějakou zásadní nebo razantní změnu a jaká třeba je konkurence v kádru nyní a jaká byla v době, kdy jsi odcházel? Jsou tam nějaké odlišnosti nebo šlo to rapidně nahoru nebo naopak? Já si myslím, že co se týče kvality kádru, tak to šlo určitě nahoru. Přišel Míra Slepička, nebo ten tady ještě není, ale je tady s náma. Volešák přišel a určitě to šlo nahoru a změna, která mě překvapila, tak to byla ta, že jsem neměl místo v kabině, tak jsem musel jít nejdřív do špinavý, ale teď už ho mám. Takže když se hráči vlastně vrátí teda z hostování nebo vrátí se třeba po půlročí nebo po roči nebo po zranění například, tak to místo v kabině teda už nemají a musí o něj nějak bojovat nebo čekat, až ten druhý hráč třeba se otočí a vlítnout mu tam? No tak jako takhle úplně s klukama to nemáme, ale já jsem spíš bojoval jakoby s tatou, s naším masérem nebo kustodem, za kterým musíte denně chodit, aby vám to místo dal a potom ho přemluvíte a dostanete to místo. Poslední otázka by byla taková mimo fotbalová. V současné době probíhá v Austrálii proti Nožcu tenisový turnaj Australian Open. Vím, že ty jsi v Austrálii byl na dovolené a tuto zemi máš rád. Tak sleduješ třeba i tenis a odreagováváš se třeba při tomto sportu a bereš si z ní třeba i něco? Určitě sleduju tenis, mám velmi rád. Jsme sportovní rodina, takže u nás tenis je na druhém, třetím místě. A beru si z něj tu sílu toho jednotlivce. Jak prostě, já třeba osobně bych tenis hrát nemohl, protože k té mý práci potřebuju tým a jako jednotlivec asi bych nic jakoby nesved. Já ti děkuju moc za rozhovor a ať se ti v zimní přípravě a i v následující sezóně daří. Děkuji.